vítám vás při sledování dalšího dílu uživatelského testu mobilního telefonu Nokia X6. Připomenu, že testujeme kvalitu videozáznamu pořízeného tímto mobilem. Nacházíme se před jedním nejmenovaným supermarketem. Vyzkoušíme zde, jak natáčí mobil v interiéru. Nyní jsme venku. Máme nastaveno opět nejvyšší kvalitu, to znamená TV kvalita, rozlišení 640x480 a vyvážení bílé je na oblačno vzhledem k tomu, jaké je počasí. Takže nyní už půjdeme dovnitř. Tak nyní se již nacházíme v interiéru. Režim videa je v nejvyšší kvalita. Vyvážení bílé je na automatické. A máme nastaveno při vnitřním slabém osvětlení.
Thank you.